Sobotní program na Bílém pódiu zahájil dechový orchestr Základní umělecké školy Jana Nepomuka Filcíka Chrast. V orchestru působí okolo 45 členů v rozmezí od 9 do 30 let. Každý rok se mění, protože poněvadž žáci odcházejí a přicházejí noví. Záleží na tom, někteří i ty starší ostanou, třeba už mají vysokou školu vystudovanou a hrajou dále v kapele. Orchestry na Kmochově Kolíně již po deváté. V jejich repertoáru se vyskytují lidové písně, ale i ty klasické. Pak samozřejmě taky písně, populární písně, melodie z filmu, z muzikálu. Prostě takovou všeho chuť, aby to všechny bavilo. Dalším vystupujícím byl dechový orchestr města Hradce Králové. Ten se na Kmochově Kolíně objevil po 6leté odmlce. Oba orchestry vystoupí ještě následující den v rámci Monster koncertu. Ondřej Hruška, Televize Kolín.